představu, Marečko. Takže jako normálně. Já myslel, že ožrali on jenom dement. Já ještě nemám vlasy. Ty ještě nemáš vlasy. Ježíš, ty jsi přijel za mnou, jak jsi za mnou jel. Ty myslíš? Ty barevný. Jak barevný? Je mě bliká baterka, co nenabila. To je pič. Měl si pípat. Píp, píp. Monika prý. Ty chtěl říct, že pípáš? Píp. Píp, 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 píp. Počkej, pauza. Co jsi chtěl říct? No to, co jsem řekl, píp, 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 píp. Vy jste mi nerozuměli. Ne, já ještě nemám vrchníku dětí, hele. To rozbil těm poťukáním. Co to je? On pak všechno zničí. Co to je? Co tam je? Jo, přesně jak tomhle přijel. Co tam je napsáno? To je policajti, ty jo. Ne. Majitel tohoto dokumentuje. Tak vás prosím. Majitel tohoto dokumentu je oprávněn se volat na článek číslo 88 odstavce 1 až 5 zákona o sexualitě, který zní: když nechci, tak nemusím. No, to mi to rád. Já chci tohle taky. Já už to potřebuju. Škoda, že věta, kterou teď má Řívěško, tam chybí. A ty si pojď sednout zpátky. Ukaž na to, co na ní. Ty vole, tohle bych moc potřeboval. Tak učím. Ne. No. Ty to pověděl do pokoje.